obsah první části našeho představení, tedy vědeckého semináře, který předchází hudební komedii Hospoda na Mítince, ten by se dnes dal vyjádřit slovy nad operetním dílem Jary Cimrmana. Protože však někteří z vás jsou možná v našem divadle poprvé, dovolte mi prosím nejdřív několik základních údajů o Cimrmanově osobnosti. Jara da Cimrman, tento český protějšek Leonarda da Vinciho, zasáhl během svého života snad do všech oborů lidského usilování. Byl to osobitý dramatik, filozof, gynekolog, samouk, konstruktér i pedagog. Jak si jeho genialitu vysvětlit? My vidíme jednu z příčin jeho bezbřehé duševní činnosti v tom, že neprodělal období puberty. Ta, jak známo, myšlení většiny dospívajících jedinců rozptyluje a odvádí nežádoucími směry. Cimrmanovi rodiče před svým synem až do jeho 15 let tajili, že je chlapcem, aby donosil šatstvo po své starší sestře Luize. Když mu pak zlomyslné spolužačky rozradili, že tedy není dívkou, měl už Cimrman pubertu za sebou, protože děvčata, jak víme, dospívají dříve. Za svého života se nedočkal pochopení. Nikdo v jeho okolí nevěděl, že žije ve společnosti génia. Snad jen jeho přítel a osobní lékař, veterinář Hugo myslí, něco tušil. Nikdy se o tom nikomu ani slovem nezmínil. A tak teprve roku 1966, kdy doktor Evžen Hedvábný nalézá ve zdi svého liptákovského domku v Vizerských horách kovanou truhlu s rukopisnou pozůstalostí Jary Cimrmana, stává se jeho jméno pojmem. A teď tedy k operetnímu dílu. Když jsem se před lety seznámil s obsahem té zmíněné truhly a když jsme se s kroužkem nadšenců rozhodli zasvětit svůj život mistrovu géniu, netušil jsem, že v rámci své vědecké profese budu nucen i veřejně zaspívat. Rád jsem se však tohoto úkolu podjal, neboť jsem si řekl, nejde přece o zpěv, ale o pravdivý obraz Cimrmanova díla. A tak prosím, kdykoliv dnes večer uslyšíte někoho z nás zpívat, uvědomte si laskavě, nejde o zpěv. Prvnímu kontaktu se světem operety dostal se Cimrman v roce 1882, kdy pořídil pro teatr An der Wien klavírní výtah. Dva roky předtím přijel zde totiž místo jako řadový nosič bočních kulis. Jehož povinnostem patřilo mimo jiné i stěhování klavíru ze suterénního zkušebního sálu na jeviště a zpět. Práci, kterou s velkou námahou vykonávalo až dosud 6 zřízenců, zastal s minimem námahy a v čase nesrovnatelně kratším právě Cimrmanův klavírní výtah. Vtipným technickým nápadem upozornil na sebe tehdy ještě mladičký Cimrman jevištního mistra, takže mu pak byly svěřovány úkoly stále náročnější. Kromě bočních kulis směl brzy manipulovat i vztahy zadních prospektů. A dokonce v operetě Pradlenka z předměstí tam směl rozsvítit světlo v jeskynce skřítka. Cimrmanova cesta k operetě nebyla lehká.
jako ve všem, co dělal, chtěl mistr i zde dosáhnout absolutní dokonalosti. Cimrmana libretistu například nejvíce znepokojovala otázka rýmu. Takové rýmy, já nevím, krása, jása, nese, v lese, přese, beru, šeru, dceru. Které nám připadají dokonalé, že? Považoval on za polorýmy. Posluchač měl podle něho právo na naprostý souzvuk, nikoli jen na nějaké přibližné souznění. A tato úvaha dovedla Cimrmana až k teorii absolutního rýmu. Jejím základem je tvrzení, že dokonalý rým lze vytvořit pouze opakováním téhož slova. Uvedeme si ukázku z jeho operety Uhlířské Janovice. Je to právě árie Uhlíře Jana. Miloval jsem děvče krásné. Měla oči tuze krásné, vlasy měla jako len, na políčku plela len. Naše staré hodiny, ví 4 hodiny. Sotva jsem s ní pohovořil, řekla, abych pohovořil. Zda mi staří dají dcerku, tu jsem viděl venku, dcerku. Naše staré hodiny, ví 4 hodiny. A tak dohodla se svatba a brzičko byla svatba. Bydlíme teď na statku, rodiče tež na statku. A samozřejmě ještě refrén. Naše staré hodiny. Jak sami slyšíte, verše opravdu znějí velice libozvučně. Ovšem náročnější posluchač se myslím přesto neubrání pocitu, že dokonalosti rýmu bylo dosaženo jaksi na úkor obsahu. Cimrman proto hledal způsob, jak sice zachovat absolutní rým, ale neomezovat tím myšlenkovou stavbu verše. Tento způsob našel zavedením takzvané akustické konstanty. Co to bylo? Princip spočíval v tom, že se každý verš uzavíral stejně znějící, velmi zpěvnou skupinou slabik, která však nedávala v daném jazyce významový smysl. Tyto Cimrmanovy konstanty vzbudily svého času značný ohlas, jako tom svědčí třeba dnes už zlidovělá balada o kuplířce z Friedlandu v severních Čechách, která po okolních vesnicích skupovala hezká, chudá děvčata pro svůj pochybný podnik. Vy tu baladu určitě znáte. Tak ocituji jen část. Jede paní z Friedlandu, dýja, dýja, dá. To je ta konstanta. Co si přeje paní z Friedlandu? Konstanta. Dýja, dýja, dá. Přeje si dceru? Dýja, dýja, dá. Která to má býti? Dýja, dýja, dá. Má to být růžena? Dýja, dýja, dá. A my vám ji nedáme. A my si ji vezmeme. Dýja, dýja. Z dalších mistrových konstant uvedu jen ty nejúspěšnější. Z domácích je to konstanta Bačbačiucharé, která je dodnes známa na Klatovsku. Nebo velmi známé podřipské Kábrt. A ze zahraničí, ano, aspoň košické Joj, alpské hojdala rydí a až za oceán proniknuvší já, jupi, jupi, já. Konečně v Indii, ano,
až v Indii zdomácnělý pokřik fotbalového mužstva, které se dožaduje předčasného ukončení zápasu konstantou nehru. Tolik tedy k Cimrmanovu operetnímu dílu obecně. Z osudy jeho stěžejní zpěvohry vás teď seznámí doktor Zdeněk Svěrák. Vznikla pod dojmem neobyčejně silného zážitku. Jednoho záživého dne roku 1895 byl Jára Cimrman pozván svým přítelem, hrabětem Ferdinandem Zeppelinem, k vyhlídkovému letu jeho tehdy novou stíhací vzducholodí Karel. Karel startovala ze Stuttgartu a vzduchoplavci měli namířeno do Bruselu. Avšak vlivem silného protivětru nechali brzy Stuttgart daleko před sebou a po 7hodinovém letu na Brusel přistáli nedaleko Varšavy. Obratným přistávacím manévrem vyhnul se Cepelín lesu a dosedl se v duchu lodí na čerstvě pokosené pole, kde došlo k mnohonásobné perforaci jejího pláště. Naštěstí pro nás, já teď vědomě říkám naštěstí, si Cimrman při vylézání z koše vymkl nohu, takže nemohl svému příteli pomáhat při zalepování té spousty otvorů ve vzduchu lodi, která po splasknutí zabrala prakticky celou plochu v 2-hektarového stejniště a mohl se věnovat práci užitečnější. Využil nucené přestávky k napsání své 7hodinové operetní fresky Prosov. Nebojte se, dneska uvidíte jenom nucený výsek. Když byl Cepelin se zprávkou hotov, doplnil plyn a oba vzduchoplavci se v příznivém větru nechali unášet zpět. Přistáli ve Vídni. A tam Cimrman přihlásil své nové dílo do velké mezinárodní operetní soutěže, vypsané tam tehdy u příležitosti zahájení provozu obřího ruského kola v Prátru, které se tam, jak víte, točí dodnes. Záhy poté se vydal na filozofický kongres do Bazileje, celou záležitost pustil z hlavy a do dalších osudů tohoto svého stěžejního operetního díla již nezasáhl. Ovšem, zasahovali jiní. V porotě té vídeňské operetní soutěže seděli totiž tito pánové. František Lehár, zvaný Franz, Johann Strauss, Oskar Nedval, Adolf Piskáček, to byl starší bratr známějšího Rudolfa Piskáčka, a maďarský statkář a hudební mecenáš Béla Kálmán, otec skladatele Imre Kálmána. Tito mužové v porotě se nepochybně domnívali, že celá soutěž bude pro ně hladkou záležitostí, že si totiž navzájem pochválí svá vlastní díla a rozdělí se o ceny, že to tak chodí. Jak to tak chodilo? Jenomže balíček, který se před nimi jednoho deštivého jitra objevil na stole, rovnal se za těchto okolností náloži ekrazitu. Již zběžné zalistování fasciklem Cimrmanových divoce psaných not způsobilo mezi přítomnými paniku. Očitý svědek, korepetitor Josef Tesárek z Českých Velnic, nám popsal scénu doslova takto. Johann Strauss, tehdy již 71letý, to byl nějaký věk. Přecházel stařeckým krokem.
vlastně po místnosti. Skatář Kálman hryzl nechty a co chvíli opakoval temné maďarské Eremy. My jsme se dívali do slovníku, v překladu to znamená elektrárnu. Skutečně nevíme, proč to říkal, protože se to tam vůbec nehodí. V jednom okamžiku pan Lehár otevřel okno a vykřikl do ulice dvakrát rychle za sebou. Je to běs, je to běs. Nedbal na nic. Promiňte. Nedbal. Na nic se neohlížel. Chtěl především roztáhat rozepsanou předéru ke svému vinobraní, ale chvěli se v ruce tak, že to nesvedl. Tu náhle vyskočil Čech Adolf Piskáček. Zvedl z podlahy balící papír, do něhož byla předtím zásilka zabalena, pozorně ho z obou stran prohlédl a pak jej vítězoslavně hodil na stůl. Chvíle nechápavého ticha. Asi tak. Teprve potom si všichni úlevou oddychli. Balíček totiž nebyl podán rekomando. To je doporučení. No, než vás, přátelé, seznámím s tím, jaké měla to zdáno maličkost osudné následky, dovolte, abych na okamžik odbočil a pohovořil o jedné, no, o jedné záporné vlastnosti Jary Cimrmana, která s tím souvisí. Nedostatky velkých osobností před námi historikové většinou zatajují, nevím tedy jak by. A já jsem se třeba ve škole nikdy nedověděl, mimo jiné, že všechna díla Aloise Jiráska, psaná v době jeho učitelského působení v Litomyšli, jsou psána školním a tedy kradeným inkoustem. Takže to v Jiráskově případě bylo nějakého inkoustu. Nikdy nám také v hodinách české literatury neprozradili, že Karel Hynek Mácha byl sexuální maniak. Jako by na tom bylo něco zlého. My, Cimrmanologové, však nic zatajovat nebudeme. My už jsme naší veřejnosti před časem nepokrytě prozradili, že Cimrman měl například dosti slabou paměť. Jeho paměťový kvocient, nevím, jestli vás to zajímá, do takových podrobností zajímá. Jeho paměťový kvocient činil 0,03, což není mnoho. Pozor, to je jen o jednu setinu víc, než má delfín. To je dost málo. Stejně tak neseme tajit, a to už se vracím, že Cimrman měl jeden malý charakterový kaz. Byl to drobný škudlil, malý lakomec. Je to až neuvěřitelné. Na jedné straně vám dokázal vrhnout do stavby železnice z Vroclavy do Poznaně 120 milionů zlotých plus 17 vlastních prašců, ale na druhé straně, když měl poslat matce dopis od někud cesty, celé noci prý přemýšlel, jak poštu ošidit. Šel dokonce tak daleko, že plnil obálky vodíkem, aby nemusel platit plnou váhu. Nakonec o toho upustil, poněvadž zjistil, že matka tyto dopisy nedostává, pochopitelně, protože se všechny na poště při prudkém razítkování vzňaly. Takže kdo zná tento rys Cimrmanova charakteru, tomu není divné, že tak důležitou zásilku, jakou byla opereta Proso, nepodal doporučení. Nám zasvěceným se zdá už dost na tom, že Balíček vůbec frankoval. Když tedy pánové v porotě zjistili, že mohou příjem zásilky zapřít, ztratili poslední zbytky studu. Cituji. V místnosti propukl chaos. Kdo je tu nejstarší? Kdo je tu nejstarší? Křičel 71. Strauss a tloukl o stůl svým občanským průkazem. Korepetitor Josef Tesárek z Českých velic naštěstí okamžitě pochopil, že se stal svědkem historicky důležité události a ukryt za otevřenou deskou klavírního křídla, tak jak byla odepřena, celou scénu na tomto těsném úkrytu
těsnopisem zapsal. Já vám přečtu alespoň výmluvný úryvek. Statkář Kálman. Jsou zavřené dveře? Lehár. Jsou. Tak to ještě není tak výmluvné, ale už to bude. Kálman. A co ten? Míněn korepetitor Josef Tesárek, Český Velej. Vyskáček. Ten nerozumí ani slovu, klidně mluvte, je to Čech jako poleno. V originále je Dasi staň hod s Čechem. Nedbal. Přátelé, netahejme se o to, vždyť je toho tady pro všechny dost. Dejte mi blondýnky něžné, jste kavalír, to vím, a sladká dívko má, a s ostatním si dělejte, co chcete. Lehár, nechápu, co bude statkář Kálman dělat u těch svých zahnojených krav s Čardášovou princeznou. Dejte to sem, člověče. Kálman, vy zvíře, míněn Lehár, mám syna Imricha, je neduživý, půda ho neuživí. A kromě toho tak zase ta elektrárna. No, zde zápis Josefa Tesárka o pozadí této umělecké loupeže opustíme, ale ještě ne operetu Proso. Doktor Petr Heidinger vám poví, co je nám o díle známo. Se nám podařilo shromáždit řadu cenných zpráv. Ovšem operetní dílo samo musíme pokládat z valné části za ztracené. Existuje, buď jak jste slyšeli, ve zkomolené podobě u těch, kteří si výsledky Cimrmanovy práce přivlastnili, nebo jen v útržcích a torzech. A právě útržky z operety Proso jsme nalezli v místech, kde bychom to nejméně čekali. Vyslechněte prosím svědectví technika Pražského rozhlasu Karla Probošta. Karel Probošt vypráví. Koncem 50. let jsem byl pro své katolické jméno přeřazen na potřebnou práci v suterénu. Mým úkolem bylo celé dny poslouchat smazané magnetofonové pásky, zda jsou kvalitně smazány. Práce to nebyla těžká. Málo kdy se stávalo, že jsem byl na pracovišti probuzen náhlým, několika vteřinovým zvukem záznamu. Byl to vždy útržek nějaké hudby či zpěvu. Docházelo k tomu jednou, dvakrát za rok, někdy i častěji. Tyto úkazy jsem si nedovedl vysvětlit a svěřil jsem se proto s celou věcí doktoru Hedvábnému. Tolik svědectví Karla Probošta. Doktor Hedvábný podrobil útržky magnetofonového pásku své osvědčené hypermangánové lázni a provedl filtrační zkoušku přes živočišné uhlí. Zkouška potvrdila, že má v ruce zbytky rozhlasové nahrávky Cimrmanovy operety Proso. Kdo ji ale natočil a jak se dostal k partituře? K odhalení tohoto tajemství pomohla doktoru Hedvábnému náhodná známost s bývalým operetním režisérem Alfrédem Kubíkem, později vedoucím čistírny peří v Praze Bráníku. Alfred Kubík prý často vyprávěl doktoru Hedvábnému o tom, jak byl za války fašisty totálně nasazen do nedýchatelného prostředí vídeňského operetního archivu, aby tam po náletech utíral prach. Před bombardováním vybíhal Kubík vždy do zahrady, kde zalehl mezi angreštové keře. Jako nevoják vycházel totiž z laického předpokladu, že spojenci na Angrešt nezaútočí. Jednoho dne právě v okamžiku, kdy rádio ohlašovalo nepřátelské svazy, zřítil se z regálu těžký notový fascikl. Vystrašený Kubík lepnutím omdlel, takže do zahrady nevyběhl. Když se po náletu probral, zjistil, že zahrada právě v místech, kde rostly angreštové keře, dostala plný zásah. Tehdy si Alfred Kubík slíbil, že z vděčnosti převeze osudný notový fascikl po válce do Prahy a celé dílo Stůj co stůj natočí. Začal hned v roce 1945. V roce 1950
kdy měl hotovo už prvních 47 obrazů, se však zúčastnil dvoudenního politického školení v Liblicích. Tam se prvního dne dověděl, že opereta je úpadkový žánr a druhého dne komu slouží. Po seznamovacím večírku, konaném na závěr školení, Kubík v záchvatu výčitek svědomí partituru spálil a všech 178 pásků rozpracované operety Proso dal smazat. Ukázalo se však, že se Cimrmanova hudba do magnetofonového pásku nesmazatelně vryla. Místa hudebně nejsilnější vzdorovala i těm nejmodernějším mazacím aparátům. A díky tomuto úkazu si můžeme těchto několik vzácných střípků Cimrmanova díla přehrát. Tak, záběr označený jako číslo 1 pochází pravděpodobně z druhého obrazu a zachycuje příchod hraběte Nikoliče na carský dvůr. Prosím, snímek. Výborně, tak jsme v plném počtu. Hradě Milan Nikolič totiž nebyl v divadle na premiéře. Konečně jste tady, drahá Julio. Gratuluji vám k dnešnímu úspěchu. Druhý dokument je buď ze 17. obrazu, v němž Soňa přichází na ples v nových šatech, nebo z obrazu 22., což by v tom případě bylo spuštění Nikoličovy vodní turbíny se zpětnou záklopkou na řece Sprévě. Prosím. Setkání hraběte Nikoliče s přítelem Bohdanem Chmelnickým je bohužel dochováno jen tímto monologem. Prosím. Z obrazu 64. se nám dochoval jen údiv hraběnky Marici nad zprávou, že se jí narodila dvojčata. Prosím. Poslední dochovaný úryvek zachycuje velmi dramatickou scénu z obrazu 53., kdy Nikolič s rodinou zjišťuje, že vzducholoď prudce klesá a marně schání pytel s pískem, kterým by ji odlehčil. Náhle padne jeho pohled na děti a dostane spásnou myšlenku, jak udržet vzducholoď ve vzduchu. Je pochvalné. Tak to je tedy vše, co se nám podařilo z Cimrmanova stěžejního díla nalézt. Za to téměř úplně jsme z těchto několika zlomků zrekonstruovali celý obsah operety Proso. Pověsme si alespoň ve stručnosti. Na samotě, nedaleko skotského městečka Glasgow, se v chudé rodině srbského vystěhovalce narodil mladíčký hrabě Nikolič. Rodiče se před svým bohatým synkem styděli za svou chudobu. A tak hrabě Nikolič prožil těžké dětství. Naštěstí přišel otec o celé synkovi jmění tím, že ho uložil do místního peněžního ústavu na heslo Dobro je prisjetiti se da prividno pravku prema cíliu predstava u stvari pravdlivou krivu daně, které zapomněl. Mladíčký Nikolič prodává posléze od dům a zastržené peníze kupuje lom. Tak končí první obraz. Ve druhém obraze zastihujeme hraběte Nikoliče na carském dvoře, kde v přestrojení za anarchistu Puragina
svádí jednookou dceru generála Jusupiče. Generál si však brzy všimne, po kom jeho dcera pošilává. Rozzuří se a uhodí Arkádie Leontěviče do tváře. Básník Vsevolod Majský nemá odvahu se přítele zastat a zahanbeně prchá ze sálu. Příchodem Soni druhý obraz končí. Třetí obraz. V zámku, pozdě večer, hovoří stará kyčnice Markéta s Anou, schovankou Gavestonovou, o minulosti, o mladém baronu Juliovi, který kdysi zmizel, i o staré hraběnce. Anna se přiznává, že před časem ošetřovala jakéhosi anglického důstojníka. Ku podivu však také ví, že se téže noci dostaví do zámku Dixie. Tak je noc a ráno opravdu dojde k dražbě. To vše pozoruje ředitelné vzducholodi hrabě Nikolič. Tentokrát již se svou ženou Helenou a dětmi Vašíkem, Slávkem, Boříkem, Mirkem, Jendou a další. V 17 následujících obrazech ilustruje Cimrman názorný rozkvět řemesel a vzrůstající moc městské buržoazie. 20. obraz je vlastně řadou svěžích zpěvních čísel vysvětlujících princip Nikoličovy vodní turbíny se zpětnou záklopkou. Básník Vsevolod Majský se tu pouze mihne. To už ale opět sledujeme hraběte Nikoliče, jemuže při soudním řízení ve Štýrském Hradci zabaven celý zámeček Beringshof, obraz 23 až 28, i s přilehlými rybníky, obraz 29. Její obrazů 30 až 47 by byl ve stručném podání poněkud nepřehledný, a proto se zastavíme až u obrazu 48. V němž je Eliška již provdána a Richtář Hlasa umírá. K dovršení neštěstí přichází zpráva ze Skotska, že v Nikoličově lomu narazili na hlínu. Ukazuje se však, že René myslel své výhrušky vážně. Hrabě Nikolič musí do vzduchu, neboť jedině tam se cítí bezpečný. Do gondoly své vzducholodi však nebere, jak byste očekávali, nostalgickou Olgu, nýbrž nostalgickou Helenu. To je takový dělový zvrat. V obrazech 50 až 61 vznáší se Nikoličova vzducholodi nad územím Čech. Následujících 6 obrazů líčí ději v krajině pod ní. Neuvádíme jej, protože je právě obsahem operety Hospoda na Mítěnce, kterou uvidíte o přestávce. Jistě vás zajímá, jak celý příběh, který jste se mnou sledovali, končí. Ve 35 zbývajících obrazech už hrabě Nikolič nežije, a proto jen stručně. Elvíra se Soňou dožívají svůj život na statku v Cáchách. Karel se stal plukovníkem a jeho syn Bedřich byl přijat na hospodářskou školu. Neunavný Spíšek Heřmánský, který nás jako povedené čertovo kvítko provázel celou operetou, se přece jen dočkal toho vytouženého vyznamenání. A Robert? Jinu, sami víte, jak to s takovými bývá. Toulavá krev se nakonec usadila a z Roberta se v posledním dějství stává starostlivý otec rodiny. Šílenství Žofino je tedy jediným tragickým tónem v celém jinak tak rozmarném příběhu. Tolik tedy k obsahu díla. Děkuji vám za pozornost a prosím ještě o kratičký vstup doktora Svěráka. Tak teď, když se umíte orientovat v ději, už jen pár slov k hudební stránce Cimrmanova operetního díla. Dodnes nedoceněný význam má jeho způsob kompozice operetních předeher. Cimrman v nich totiž na rozdíl od všech tehdejších skladatelů zásadně nepracoval ani s hlavními, tím méně s vedlejšími melodickými motivy. Tak například v předehře, která zazní hned po přestávce, tam, když budete dávat bedlivý pozor, tam nenajdete jedinou hudební myšlenku. Cimrman vystačil pouze s hudebními přechody, vycpávkami, ale vytvořil zvláštní atmosféru plnou napětí, které neustále stupňuje pravidelným střídáním dvou prvků.
prvku očekávání a prvku zklamání. To je typický příklad jeho slavné frustrační kompozice. Pokud jde o rekonstrukci zpěvovny samé, rozhodli jsme se pro vysloveně pietní přístup, takže do notového záznamu prakticky jsme nesáhli. On taky skoro žádný nebyl, ale chci říct, že tam, kde se dochoval klavírní výtah, tam uslyšíte čistě klavír, a tam, kde byla k dispozici torza orchestrálního záznamu, tam zazní v plné mohutnosti celý orchestr s magnetofonem. Na několika místech právě v těch šmech mezi klavírem a orchestrem došlo sice k určitým tónírovým skokům, které odborníka dráždí, ale vy si jich myslím ani nevšimli. Však, přátelé, dovolte, abych svou přednášku docela rád přerušil. Možná, že už potom víte z denního tisku, že na Pražské konzervatoři byla konečně otevřena večerní škola cimrmanologie. My z toho máme radost a nejvíc nás těší, že se hlásí celá řada velmi nadaných, i když ne nejmladších, studentů. Jedním z nich je i studující prvního ročníku Robert Bárta z Oplan. Je to dálkař. Ten si pro vás připravil svůj první a myslím, že tedy velmi zajímavý referát. Prosím tedy, abyste ho vyzvali. Roberte, teď je vaše chvíle, Robert. Sedem, Robert. Sedem jsme řekli. Tady je rozpadek. Tady. Pak jsi si připravil, Roberte. Jsem si připravil referát. No, já to vím. Já se tam přesně proto, abyste to vysvětlil diváku. Ať pojďte, tady máme mikrofon zabudovaný v tom. Tak pěkně nahlas, je to přece jen velký sál. Já jsem si připravil referát na téma grafická stránka Cimrmanova notového záznamu. No, Roberte, stále opakujete tu chybu. Teď máte slovo vy, já jako bych tu nebyl. Já jsem tu čistý jako dozor. Osnova. Za A notová osnova, za B nožičky, za C závěr. Hezky rozloženo. Za A notová osnova. Zjistil jsem, že Cimrman nepsal noty jako ostatní skladatelé na notový papír. Cimrman psal noty na čistý pauzovací papír bez linek. Linky měl na tvrdé podložce, na kterou pauzák pouze přikládal. No, jistě víte, proč to tak dělal s tím pauzákem. Notový papír byl drahý. No, to jistě byl, ale tomu ho vedl docela jiný důvod. Zkuste na to přijít, není to těžké, když se zamyslíte. Ale... On to ani nevědí. Cimrman měl málo peněz. No, to nám říkáte jinými slovy, stále to tež. Nemáte to tady někdy dál, třeba to tu máte. Dál už mám jenom nožičky a závěr. No, dobře, ale nějak šířej jste o tom... Co jste říkal? Dál už mám jenom nožičky a závěr. No, tak to vysvětlete, pohled o tom. Nějak šířej jste o tom nepohovořil? Šířej.
Ne, tak to přeskočte a přejděte k tomu dalšímu bodu. Jak to píšeme, jak je to s nožičkami dnes? Od noty H nahoru píšeme nožičky směrem dolů a od noty H dolů píšeme nožičky směrem nahoru. Ne, dolů. Nahoru. No. Ono je to jedno, víte? Je to celé složitější, já se vás prvšil. Co tam máte dál? Za B nožičky. No. Když jste to říkal. A co jsem říkal? Že Cimrman psal všechny nožičky směrem dolů. No tak přijděte k tomu dalšímu bodu, to je co? Za C závěr. To je dobře. Cimrmanův způsob zápisu not byl ve své době neobvyklý a odlišoval se od způsobu, jakým zapisovali noty tehdejší význační skladatelé. Jako například Bach, pozor, Marie, je celé. Marie, Offenbach, Maria Weber, Mahler. Ale ne, Mahler. Mahler je něco jiného. Mahler, Glinka, Musorský, Rimský a Korsakov. A poděkujeme. Přátelé, význam Cimrmanova operního díla bych chtěl na úplný závěr našeho semináře ilustrovat jednou zprávou ze zahraničního tisku. List New Yorkských finančníků Business Times, který odbírám, tak nedávno jsem se tam dočetl, když mi to přeložil. Podařili se Čechům začátkem příštího roku před soudem v Hágu obhájit autorská práva jejich nově objeveného skladatele Cimrmana a vymoci se zpětnou platností. To je důležité. Zpětně se to bude platit. Vymoci proplacení všech ušlých tantiem za operety Veselá vdova, Vinobraní, Čakášová princezna, Vídeňská i Polská krev, Paganíny, Netopír, Tulák a Perly Pany Serafínky, pak nutno očekávat značný pohyb na burze. A to v důsledku hospodářského zhroucení Rakouska, jehož ekonomika se opírá především o výtěžek z operet. No a já myslím, že se nám index PX50 pěkně rozhoupe. Teď bude přestávka a po ní opereta s kostýmy, s hudbou. Skoro vám závidí. Máte se naštěšit. Thank you.
starý a dalo by se říci, ano, vlastně jiný dobrý přítel. Jak jsem se v této osamělé pustině uprostřed hlubokého lesa, kde široko daleko nikdo nebydlí a kudy nevede ani pěšina a kde by za celý boží den neviděl živáčka, nebýt těch zatracených vzducholodí, ocitl. Vyprávím ti tento příběh. Co? Dobrou noc, dobrou noc. Vyprávím ti tento příběh svého života. No dobrou noc, teď už se zdraví. To jsou lišky. Vyprávím ti tento příběh svého života den co den již po 15 let a nemám jen důvodu neříct si tě znovu. Tak letos... Počkej. Ne. Tak to je Vídeňák. Přesně. Ty boháč. Letos nazvat, ano, bude k tomu, na den přesně, bezmála téměř 30 let, co jsem jako chudý tovaryš s buchtou v ranečku opustil tuto svou milovanou vlast. Neměl jsem Ludvíku, můj starý, a dalo se říci, ano, vlastně jediný dobrý přítel. Neměl jsem nic než tyhle dvě ruce, tam se vrtnul. Chtěl jsem se samozřejmě nejdřív uchytit jako košíkář, ale košíky jsem nikdy nepletl. Jsem nevěděl, jak se taková práce dělá. Naštěstí mnozí nejvyšší přinesem listonož radostnou zprávu. Dědeček zemřel. Stáváte se majitelem hostince na Mítince. Tak jsem si to namířil rovnou k notáři. Notář na sekeru, jídlo na 3 dny a vyrazili jsme. Když jsme se Ludvíku, můj starý, já dalo by se říci, ano, vlastně jediný dobrý přítel, když jsme se s notářem prosekali až sem, tu teprve jsem poznal, jaký byl můj starý, dobrý dědeček, dej mu pánbu lehké odpočinutí, blbec. Notář mi vyprávěl, že dědeček byl vyhlášený samotář. Lidem se vyhýbal, nikoho kolem sebe nesetcel, ale odešel a toužil stát se hostincí. Nejdřív si zařídil hospodu u silnice na písek, ale chodili mu tam lidi. Tak si najal hostiny v takový zapadný uličce v tom v Opočně. Zas ho našli. Tak si nakonec se tam v lese postavil tohleto. Ty si to Ludvíku za dědečka nevím, ale za mě 15 let jediný, sice stálý, to je pravda. Ale takový host neurazíš se, že ti tak řeknu, to snad a není host. Bez hosta hospodu neužívíš. A užívíš-li, nepobavíš se. A pobavíš-li se, jen do pláče. Jak to ptáče, světem jsem na tam, smutem bloudím bez cíle a sám. Přejdu hory, doly, psy, města, pavšak nebo je cesta. Já sotva znám, a tak to plán se dnes mám bídu, zítra nouzi zase.
Ty pláčeš, Juliku, ty pláčeš. Podívej se na mě. Na mě se podívej. Cepelin pozoruješ. No. Jednomístný, ale rychlý. Letí do Polska. Když někdy si tak říká, pušku na tebe, bacho. A pác, dolů spadneš, sem přijdeš, tady si sedneš a pivo si dáš. Jenom, že z pušky na cepelin nevystřelíš. A vystřelíš-li, nedostřelíš. A dostřelíš-li, netrefíš se. A promiň, to je smůla. Ještě, že jsem byl vás se zdravou koží. No, promiňte, prosím, jsem ještě v Čechách, anebo již v Polsku. No, proše pana, mluví pan po polsku? Nebo že by... Sprechen Sie Deutsch, weil ich doch Französisch bin. Oh, wo ich habe, wo bin ich gekommen, Hongkong, Promiňte, nepředstavil jsem se, jsem hrabě Ferdinand von Zeppelin. Chápu vaše stanovisko. Sám jsem přítelem o něch povrchních hospodských známostí. Dovolíte, abych si odkrvil nohy? Však pochopte mou situaci, z ničeho nic mi ušel plyn. Co teď? Tam si rady nevím. No tak nelámte si s tím hlavu, máte jistě svý starostí dost. Hej, holá, hospodo! No, no, to je zbycho. Pane zdejší. Ale když my vzduchoplavci nejsme vlastně nikde zdejší. No. Jsem hrabě Ferdinand von Zeppelin. A co vás sem přivádí, nosi? Nehoda, ušel mi plyn. O, tak to je zlé. To si hezký pán neděl posedíte. No, chybit vám tu nic nebude. Piva dost, platit máte jistě čím. Ne, to nepřipadá v úvahu. Musím okamžitě pokračovat v cestě. Vlastně, zle by vám tady nebylo. Poněme, v sobotu já vždycky vydrhnu stůl, zbavím hrudníka pavučin a poveselíme se. Ano, takhle nějak. Nejsem proti zábavě. Všem v místě, kde nebylo žen, pobyl jsem vždy nejvýš den. Sexuální štvanec, spermon a erektik. Myslím, že tím dobře vystihl můj základní povahový rys. Některým těm slovům ani nerozumím. Nechce se mi věřit vlastní uši.
Představoval jsem si vždy hrabě Decerlina dnem i nocí skloněného nad plány všelijakých těch balonů a hlavně těch viditelných vzducholodí. To všechno jsou jen první nedokonalé kručky mé hlavní badatelské činnosti. Způsob mého života mě donutil zabývat se především otázkou ochranného prostředku proti alimentačním poplatkům. Pracuji na bázi tvrzené gumokryže. Ovšem, výrobky vycházející z mých dílen jsou zatím bohužel jaksi příliš veliké. Nehodí se, než létání. Vždy něco u zemi, půjdu vyhledat močál s bahenním plynem, abych doplnil vzducholoď k další platbě. Růženko! Tak mějte se tu hezky. Růženko! A kdyby mi zas někdy, nedej bože, ušel plyn... Růžo! Růžo! Saprme! Snad nechceš říci, že v této pustině žije s tebou něžné pohlaví. A nejen pohlaví. Říkáš, že je tu se mnou celá má vnučka. Promu, vnučka? A já zde vedl takové hloupé a nestoudné řeči o šafrán a trochu toho zázvonu. Pro šafrán? Pověz mi něco o ní. O ní? No. Před týdnem se vypravila do města pro šafrán a trochu toho zázvonu. Dál, jen dál. Děvenka moje starostná. Jak mi tak líčíš? Před týdnem říkáš, že vypravila. To musí být ženská rozlišení. Jak jsi říkal? Do města. Ne, ne, ne. Se vypravil. Ne. Pro šafrán. To! Takže mi tady blondýnka říkáš, modré tíky, růžové oči. A ještě řekni, že je něžná. Je něžná. Thank you.
Evropa milosti, jiný funkční tady nemá. Před týdnem se vypravila těmi města. Pustil mi v sousední komunce, potřebuji se trochu prospat, abych nabral sil. Avšak, kdyby přišla, nehled na můj původ, a zbuď mě, no, třeba co normální. Spolehněte se, milosti, já s váma zaslou. Pro šafrán. To vám to musím okamžitě říct. Před měsícem se vypravil. Ale no ano, to si říkal, ale že se vrátila, si neříkal. Vrátila se včera pozdě k ránu. No jo. Nechtěli jsme vás ani budit. Spal jste, pane hrabě, jako čuně. A vy říkí, že bych s ní velmi rád. No ne, počkej to. Musíme to říct nějak. Vy říkí, ano. Že jí přeju hodně zdraví, hodně štěstí. To by byla stále tak svěží a pořád mezi námi. A že se tato bolestná ztráta z celého srdce. No, že jsem tu hned no.
klidně přijít. Jenže to víte, má na sobě plno takových těch šelíhatých pranélek. Však to znáte, co? Má flanelový nátělník. Ale je slepý, které nechte se pobízet, já to platím. Bože, to je dobrota. Já jsem, pánové, 20 let nic podobného nejedl. To je divný. Člověk, když vás vidí, tak by řekl, že tam dobře vaře. Jsme ho zase museli vrátit. Tohle to už jsem neviděl, ani nepamatuju. Ten boň už je tam dva měsíce. Pozor, to je párek. No, jo, to se pouše, upustěte si jich. No. Když člověk 15 let nebo kolik neviděl ženskou, tak na něj musíte v
těchto věcech opatrně, ne hned naplno zázvor. Šofru! Promiňte, příteli, nerad bych vás znovu rozplakal, ale jaký je váš poměr k ženám? Pro mě existuje jediná žena na světě. Spatřili jsme se pouze na okamžik, když mě vedli v řetěze. Vidím jí stále před sebou, jak odstrčila stráž, rozhrnula žabinec, nabrala vody do dlaní a řekla mě, neznámému člověku. Tože řekla? Poprvé. Tože řekla? To musí být ženská. Zítra tomu bude 20 let. Já nevím, školy nemám. To už nám pomalu nestálo za to utíkat. Víte, no ale jednou jsem venku, tak teď hlavně by mě nechytili. Máte pravdu, musíte okamžitě zmizet. Mám cestovní vaku turistický oděv, nechcete? A jo, klidně. Já s ním všechno. Když se to opravdu ořejí, musí, nechoďte pane, podívejte, hostinec bez hosta, to skoro ani není hostinec. Jsem štvanec pane, a kromě toho nemám peněz. Víte co? Zůstaňte a dobře vám zaplatí. Jste tak hodný člověk pane Hostinský. No. Mě trestanci chcete dát jen tak beze všeho poněvadž peníze. Vám věřím, pane Kulhánek. A potom, vy tady taky něco utratíte, ne? Já jsem se do toho vězení dostal opravdu nevidím. To bylo tak, jdu takhle jednou po louce a najednou vám z nebe, ale z čistého nebe, spadne zvonek. Obyčejný cyklistický zvonek. Zvednu ho, zazvoním a kde se vzali, tu se vzali dva četníci. A hned se mnou do vězení a k soudu.
U soudu vznikla samozřejmě trapná situace. Tak kde pak jste k tomu, povídej, Zvonku přišel? No vzpomeňte si, povídej. Přece nám nechcete namluvit, že spadnou z nebe. Jo. Tak co jsem měl říkat? Tak jsem radši mlčel. Obvinili mě, že jsem pašerák. Ne, ne. Počkejte, pašerák, geč, zvaný, jak oni mu to říkají? No nic, vypadám teda. Obvinil mě, že jsem pašerák, geč. Alias! Pašerák, geč, zvaný, alias. Ne, alias ne, alias byl křesný. Vypadám teda. Zkrátka řekli, že jsem pašerák, geč, a napazili mi 20 let. A kakravolte. No jo, tak abych už radši šel. Ale nikam nechoďte, když jednou řeknu, že si o peníze nemusíte dělat. Starost, tak to pojď. Jste velice laskav, pane restauratér. Ale kromě nedostatku peněz měženou pryč ještě dva další. A co pak, co pak? První důvod je ten, že se každou chvíli může z tamté díry vynořit dozorce minářství. A druhý důvod je ten, že se každou chvíli může z tamté díry vynořit dozorce Vajdo. Nevím totiž, který z nich má dneska službu. Slyšte, pane Kulánek, jak jste vykráděl o té dívce, no. jak vám dávala napít. A já pak tomu řekla to hrozné slovo. Neměla ona na sobě takovou a potom takhle. Já jsem si to myslel. A že ona měla na hlavě takovou, aby si tak řeklo, úplně pachlo a pak se to tak. Zlaté vlasy. Toho jsem se bál. Když se dívala, vzpomněte si, když se dívala, že ona tak jako by trochu a část se držela je to ona. Je to má vnučka. No, často mi u vás vyprávěla člověk. Ano, co říkala, mluvte. No tak ona toho zase moc nenamluvila. Říkala, jak jste šel. Ano, to je přesné. Jak potom, jak vám dávala napít a jaký to by ukouzlo. Hrozně jí to mrzelo, že to řekla a na nic jiného prakticky nemyslela. Zde v této světnice má svou komůrku, ale před měsícem, se vypravila, že vím, kdo moje starosta pro šafrán a krom toho zázvoru. Sekáček trávy, jo? Ale i ten ví, co je to čest, a tu on nikdy neprodá.
něco vědět. Já vám něco řeknu. Nic mi neříkejte, od vás já nechci nic slyšet. No jo, tak se mi to líbí. V hospodě má být živo. Čím je řek, pánové? Ale pane Kulhánek, má! Moje vnučka má všecko, co k ní patří. Nemá, nic takového ona nemá. Ale vemte si příklad ze mě. Jednou ještě za mladá, přijdu takhle do jedné hospody a jeden host mi něco povídá, jo. A já mu povídám, že ne. Ne. Že ne. Jindy zase takhle přijdu. Ten host mi zase něco povídá a já mu povídám. To jo! Vidíte? Tepa, na mě si nepřijde. Potřebuje chlapa jako jsem já. Kromě toho nechtěl jsem vám to říkat, abyste si nemyslel, že se snad holedbám, ale napsal mi dopis. Cože? Ano, všechno je jasné, milujeme. To je směšné, to je směšné, odpustaj mi, poslouchejte, milovaný hrabě, když jsem se vrátila z města, kde jsem byla pro šafrán, a proti toho zázvoru, děvka. Tu jsem já, děvenka moje starostka, spatřila zde vás, jak jsem šťastná, že vám ušel plyn. Děvček je hodný, časem si najdeme houštinu, kde se budeme slézat. Objednávejte si hodně piva, mám na skladě také dobré zavináče, sýr a okurky. Uzenky již dochází. Vaše roztoužená růža. Nevěřím. Takový dopis nemohla napsat ona. Co nevěříte? Sama mi ho hodila z okna. Někdo si z vás vystřelil, pane hrabě. Poslechněte si, jaký moták mi poslala růženka. Milovaný Kulhánku, když jsem se vrátila z města, kde jsem byla pro šafrán a trochu toho zázvoru, tu jsem já... Děvka! Děvenka moje starostlivá spatřila zde nejen toho oprzlého hraběte, ale i vás, vy mé pruhované štěstí. Jak jsem šťastný, že vám ušel plyn. Ne, to je škrtnuté. Teď poslouchejte, jak ještě chytá. Nevadí mi, že nemáte peněz. Můžete si je půjčit od hrabě. Ten děvkař má jistě peněz dost. Za to vy jste jiný. Na žádné zprostárny nemyslíte. Vaše odaná růženka. Co tomu říkáte? Že vám nepůjčí. Já se vás o to také neprosím. To vy jste říkal, tak a nyní jste píte a to platím, nechce se pobízet. Jo? Ano, vy. Já to
Vidíte. Jenomže to tvrdím já, vy to netvrdíte. Já to tvrdím. No, vy přece tvrdíte, že jsem řekl tak, ale nejste, víte? Já to platím, nenechte se, bo my se ptám, ještě já tvrdím, že jsem řekl tak, ale nejste, víte? Já to platím, nenechte se, bo my se tady tomu pánovi. A to je sen sakramenský rozdíl, když řeknu tak, ale nejste, víte? Já to platím, nenechte se, bo my se tady tomu, který nejí a nepil. A nebo když řeknu tak, ale nejste, víte? Já to platím, nenechte se, bo my se ptám, který 20 let nejí a nepil a na Vánoce si půjčoval, jak? Vemte si příklad ze mě. Jednou ještě zavládám. Přijdu takhle do jedné hospody a jeden host volá. Já to dneska platím a zaplatím. Jindy, zase takhle přijdu do hospody. Ten host už teda to musí být z dálky, volá, dneska ne, vidíte? Nezaplatil, tak to ne. Tohle vy tady dělat nebudete. Vy jste přitom nebyl, tak jak asi můžete vědět, co vy taky držte hubu. Společenské, když někdo něco zajímavého vypravuje, to nejzajímavější se schválně nechává nakonec a někdo mu to potom vypláce, to mám rád. A jak to dopadlo, pane Hostinský? Jak to dopadlo? No, to už teď nebude tak zajímavé, když to hrabě na zdraví. Nám to řekněte. Ta dobře. Zkrátka. Ten četník měl černý, ale úplně černý kašel. Víte, kdybyste dával pozor a nepřerušoval. Ale teď už toho mám na mou duši dost. Tak kdo je tady vlastně blbec? No, co vy si to tady šuškáte? Ale tady pán mi říkal, no. Já jsem mu říkal, aby se do toho radši nemíhal. A co říkal? Já nevím, já se to nestará. No počkejte, to mě zajímá, co říkal. Dohromady nic. No nic, máme. Sedí si tady, kouká, jako když neumí do pěti počítat a popichuje kibici jeden. Ale to by se mu taky nemuselo vyplatit, tak by mu mohl někdo takhle kravatku kapánek do strany posunout, tak lovouček do čelíčka narazit a teď, aby bylo jasno mezi námi. Ona mě miluje, já ji chci. Jestli vás nedej pán Bůh uvidí, že se kolem ní ometáte, nebo že jí děláte návrhy, nebo že byste se snad dokonce odvážili. Nemá! Už takového ona nemá! A ještě jste ji neviděl. Já ji viděl, vy jste ji neviděl. Ona je vánek v korunách stromů. Ona je horský potůček. Ona je kapička rosičky na travičce. Prdli! Počkejte, až tu vaši kapičku rosičky plásnu po zadku, jak si povyskočí. Já hrnu na houboj. Co říkáte? Hrnu na houboj. Já vám nerozumím. Hrnu na houboj. Nebudete hrát na houboj? Hrnu na náš houboj. No takhle. Vy mě vyzýváte. Na soubu. No. Proč pak jste to neřekl hned, pane Kohánek? Poslyšte, čím pak se budeme být? Burlikama. Šavličkama? Bambikama. Jo, bambitkama. No mám, nebojte se, přinesu. Ráno si na to pěkně přivstaneme, umijeme se a dáme se do toho, ale ne, abyste něco papal, protože já vás střelím do bříška a to se musí náračno, aby to tolik nebolelo. Teď dobrou noc, hezky se na to vyspěkejte. Duchot světem dál. Jsem pandrákem jel, dobrou noc byla dívenku má. Ať déšť
větší mraz. Nocí tmoucí duchem, dobrou noc, milá dívenko má. Když štěstí svému já vstříc, jsem se smál, unále uleklo a sám jsem tu stál. Jdu tam, kam mě můj osud zve. Pane hrabě, nechte si to. Pane hrabě, ne.
nechcete si to ještě rozmyslet. Dívejte, vy si odletíte. Odletíte jako pták, ale když mi tady kulánka střílíte do břicha, do hlavy, kdo mi tu zůstane? Nezajímá. Jenom jsme se dohodli mukou. Dohodli. Dohodli jsme se, tak bude. Soubode, ale nejdřív zaplatit. O tobě? O tobě. Nemám při sobě na hotovosti přiměřenou sumu. Můžu vám však zaplatit i zboží. Zboží? Zboží. Hrabě a chce platit zboží jak nějaký kupčí. Kuženko! Nezdá se ti... Nezdá se mi, nezdá se mi to divné. Jako nějaký kupčík. Je to vzácné zboží. V Polsku se za ně plotí zlotem. Mám jeden namontovaný vzorek. Zkuste si ho. Kuláme číslo 21. No tak jistí celkem dobře. Co já tady s tím blesem? Takový zvonek se nestratí. Já neříkám, že by se ztratil, co nikdo nepřijde. Co si počnu v lese s pytlem zvonku, to teda nevím. To je pan. Tohle vy vozíte? Ano. Vzducholodí? Pan? Do Polska? Ano. Gerč! Mikloš Gerč! Pašerák Gerč, zvaný Děšťovka. Šalaka, jsem prozrazen. Stůjte, Děšťovko. Jsem policejní inspektor Trachta. 20 let tu na vás čekám a dočkal jsem se. Půjdeme. Byl jste vždycky poctivý člověk. Byl. Odseděl jste si poctivě 20 let. Odseděl. Víte, poctivost se nakonec vždycky vyplatí. Viděla to růženka. Jo, růženka, zrovna nám to chci říct. Před chvilkou se vypravila. Ale ne. No jo, dívejte na naše starostlivá do města, pro šafrán a trochu toho zázboru. Nevadí, budu tu na ní čekat. Ani se vám nevím. Víte, ty naše český holky.